Je to tady. Dneska nám ve 3 hodiny do hry dorazil velmi očekávaný update se spoluprací Želvy Ninja. Item shopu si můžete zakoupit mistra třísků, který vypadá takhle. Je to prostě dobrý krysák, má svoji Lego verzi, která je super. Stojí 1500 V-Bucksů a pokud jste nestihli v předchozím roce koupit Želvy Ninja, tak máte možnost i dneska společně tady s April. Koukám, že jsou tady i hudební nástroje s Želvy Ninja tématikou. To ale není všechno, protože máme tady mini Battle Pass a máme tu free verzi, ze který získáte ve finále tenhle glider. OK, získáváte takovejhle cákanec zelený, ale když si to koupíte, vím, že minule to bylo docela drahý. Kde se to kupuje? Tam, kde se to kupuje? Upgrade? Jo, tady. Když kliknu tady na upgrade, tak to nic nedělá. Ale v tomhle bonusovém Battle Passu máme tady backpack, spray, level, pickaxe, který vypadají hezky. Trošku mi připomínají od Predátora. Emotikon. Další emotikon. OZ se to jmenuje, OK. A co tu máme? Loading screen, vylepšený pickaxe, ty vypadají hodně dobře ve fialovém. Ty kráso, a tady je finální skin záporáka z Želvy Ninja. Tady máme ještě emotikon a ten je za free. OK, to je very, very nice, to se mi líbí, ale proč to nejde koupit? Já chci utratit V-Bucksy a nejde to. Kamo, já si to ani nemůžu koupit jako... No, doufám, že se to opraví. A potom ještě tady bonusový backpack, který získáte za splnění questu. OK, jdeme do hry, protože ve hře je taky spoustu nových věcí. Jasně, máme tady klasický questy, který pravděpodobně splníte při běžném hraní. Není potřeba se na to nějakým způsobem soustředit, třeba jako zničit 200 objektů, to je to úplně easy. Tak a chtěl jsem říct, že když půjdete tady do toho kanálu, dobrý. Budete tady mít tady tu lokaci, kde je Mr. Tříska, a.k.a. Jerry, který prodává healy, 50 healů, to je dobrý, a pizzu, která předpokládám, že je jako stará a dává vám 25 HPček. Ne, ona je furt rozbitá a nefunguje, když... Ono to nefunguje, když si to dáváte ze země. Ne, ona dává... OK, tahle pizza je super. Vy dostáváte rovnou 30 HP. Počkej. Mě zajímá, to je normální pizza party, tam můžete mít 4 slidy a jeden slide mi dával 30. Ty krásu, frarní, málem vypnu, to nevadí, aspoň vyzkouším tu pizzu, jestli dává hápka i shieldy naraz. Jo, dává hápečka i shieldy naraz. Akorát hápeček dává míň. Tak, ty bláho, tak to měl dobrý loot. Ona teď dává 30 shieldů a 5 HP, ale ty shieldy dává do stovky. Já mám pocit, že dřív vám to dávalo jenom do 50, a že to dávalo po 25, ale nevím, nejsem si jistý, každopádně je to hodně strong, tu pizzu si kupujte. To vlastně tady tu lokaci teď dělá mnohem silnější zase, díky tomuhle NPCčku novýmu. Tak a když tady... No way. Ty kráso, to jsou blázínci úplný. Ještě, že tady Mr. Tříska, Jerry, prodává hodně pici. Kam tohle nejlepší skar, který vám může padnout, jakože ze země. Kam ten týpek na mě ani nemířil, chudák. Tak. All good. To je super, že zase do hry přidali pizzu. Jako to je jeden z nejlepších healovacích předmětů, když nepočítáme mytický medailonky. Tak, ale co mě zajímá nejvíc je to, kdy padají airdropy, protože do hry bychom měli dostat 4 airdropy. A každý ten airdrop by měl představovat zbraně. Tak já jenom tady prolezu žumpou, protože na to je quest. Good.
Ne, kamo, tady já jsem měl jenom akci. Chtěl jsem vám říct, že každá ta želva by měla mít svoji mytickou zbraň. Oni pravděpodobně budou všechny jako úplně na stejný princip, ale nevím, jestli budou využitelný v rankedech. Všeobecně v buildech. Myslím si, že v zero buildech jako budou lepší. Uvidíme. Co, už mi to půjde upgradenout? Můžu to koupit? Je za 1000 V-Bucksů. Už rovnou dostanu, OK. Jo, tady ta jeho LEGO verze vypadá slušně. Mimochodem, pokud budete něco pořizovat v item shopu a chtěli byste mě podpořit, tak budu moc rád, když si zadáte kód Alkan potřítko před nákupem. Případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první z dole pod videem, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Yes! Kámo, to je takovej novodobý Black Knight, dovolil bych si říct. Takovej samuraj. Já si tu pohádku Želvy Ninjan vůbec nepamatuju, nebo jakože seriál. Viděl jsem možná pár dílů, ale tohle je moc hustý. Ve Fortniteu. Jako když si tak uvědomuju, tenhle Battle Pass je hodně drahý, protože je to mini Battle Pass, ze kterého nedostanete žádný V-Bucksy a stojí víc než Basic Battle Pass, který vám vlastně dá víc V-Bucksů, než za něj utratíte. Ale tak je to unikátní spolupráce, takže je to asi v pohodě. Ježiš, chudák. Tak, all good. Já nemám matro. Ne. Oh, máme tady skate a tady koukám, že jsou ty... No, tohle jsou nějaký vlajky od Shelf Ninja, ale tohle jsou barely, které vám dávají low gravity efekt. Myslel jsem si, že to budou normální barely jako dřevěný barely. Tady máme prostě skate, který je úplně stejný jako všechny ostatní. Předpokládám, že nemá žádný speciální vlastnosti a teď vám ukážu ty airdropy, ze kterých padají speciální schopnosti, nebo ne schopnosti, speciální předměty od Shelf a vyzkoušíme si je takhle v customce, protože já si myslím, že v mých lobíčkách nevím, jestli je budu moc používat. A má energii, to je divný. Nabíjí se to? Nenabíjí se to. Tak a měly by ty airdropy padat, jakmile dojede vlastně první zóna. Tak prej ne. Yes! Tak hned pár vteřin potom. Tak tady máme díky. To je hustý, ono to má i červený smoke. A předpokládám, že to vedle nás tady bude mít oranžový smoke. Jo, fakt že jo, má to oranžový smoke. Tak to je dobrý. Nevidím teda HPčka, ale podle mě půjdou se střelit. No tak asi ne, to už by se sestřelilo. Aha, tak nejdou se střelit. Ukaž, jak to vypadá, je to mytický. Ukazuje to damage, ne, damage to neukazuje, tak jedeme na NPCčko. Padne z toho i takhle pizza. Můžeme vyzkoušet, jestli z toho padne vždycky 100%, že vezmu ještě tady ten oranžovej. Jo, taky z toho padnul medkit. Vždycky healy. Žádná střelná zbraň z toho nepadá. Dva jsem tam nechal tamto. Aha! Vy nemůžete mít dvě schopnosti v jednom inventáři. Ale všechny jsou jakoby stejný, že když vyskočím a dám pravý, tak takhle dešnu. A to stejný se stane s těmahle Michailovejma... Teul. Nunčakama. Vyskočím a dešnu. Takhle levím, prostě to... No, je to docela rychlý, jo. A udělal to potom finální damage, který bude asi dávat splash damage, ten finální damage, no ale jdeme ještě vyzkoušet damage. Podle mě to bude blokovat i fall damage. To bude dobrý. Ale vyskočím a... Jo, blokuje to fall damage, tak to je fajn. A načítá se to poměrně rychle. 85? No ne, to dává málo, jako. Věc si to normálně to nezastaví, nebo zastaví to předměty. A když mám range, tak je to vždycky jako, označí se to. Vidíte? Jakože třeba teď nedoskočím na stěnu, ale když přijdu blíž, tak teď doskočím na tu stěnu a zničím ji. To stejný je na NPCčka. Mě zajímá finální to,
Nevím. Já vám nevím, jestli to bude mít využití. V Zero buildech asi jo. Myslím si, že tím budete dost i counterovat ten shield, ale v buildech to dává málo. Jedině, když mu dáte třeba snipe, potom nějaký hity z ARK a budete ho tím chtít dodělat, ale nevím. A už se nám změnilo i lobby. Kámo, to je plnej zdrač! To je borec! No a dost. Ty kráso. Tak to je borec, kámo, to ocením. Kámo, on byl schovaný prostě. Ne! Kámo, to je hrozný, jak je to tady prokempený ty sola. Doslova, já si úplně nejvíc užívám asi skvady, že tam ty lidi nekempí takhle jak v těch solíčkách. To je jaký trapný. Ty krása, je to hardcore. Mě zajímá ten klacek, ale podle mě bude dělat úplně všechno jako stejný, že všude je trošku pozměněná animace, ale vlastně každá ta schopnost bude stejná. A, týpek už to má. No jo, týpek už má double katanu a vlastně proti mě nic neudělal, protože hrajeme buildy. Tak vezmeme si pizzu. Bude lepší jak Biggie. Co mě zajímá je tohle. Vypadá to hodně dobře, jako animace. Když dám double jump, tak prostě takhle skočím. No jasný, a pravý tlačítko mě takhle boostne. Ono to bude dobrý jako rotate vlastně. No a moc bomby to nejede. Já jsem seklej. Ty krásu, tak... To kam jsem se dostal? Byl docela dobrý hráč tady to. Dokonce měli korunku. Hele, já si to nechám jako movement, ale na útočení mi to nepřijde dobrý. Jenom ten pravej, vlastně pravej útok, když jsem zmáčknul pravý tlačítko, tak jsem zničil dřevěnou stavbu, no ale ne, to není dobrý, jako napušování do dřevěných staveb je mnohem lepší Riot Shield. Já tohle beru jako místo grappleru. NPCčka. Krásu, těch airdropů padá strašně moc. Možná by mohlo být dobrý to využívat v duích, že vlastně jeden drží stěnu a druhý do toho skočí a takhle mu ji vždycky skoro přeberete, ale nevím. Mám z toho zatím smíšený pocity a asi to nedokážu ohodnotit, jestli to je využitelný, dobrý, anebo ne. Dostanu takhle full damage? Nedostanu. Wow. Jako, musím uznat, že ty animace jsou hodně hustý. Minimálně u tohohle. On tam není? Já bych se zbláznil, kdyby mě zabil. Jako ty lidi to nečekají. A můžu vytáhnout brokovnici hned. A žádným způsobem mě to nespomalí. On to bude dobré jako pušovací item, no. Docela mi to vyhovuje. Ty krásu, to je blázínek. Taky to používá, stejně jako já. Jako takhle to je fajn, že vlastně vyskočím a hned můžu střílet. Jako má to využití. Já jsem se bál, že v buildech to bude k ničemu, ale je to dobrý rotate.
Takhle. Jo, je to dobrý jako no, na tady ty případy. A můžete chodit vlastně dolů jak levým, tak pravým tlačítkem. A co když si dám low gravity efekt? Jo, tak to mě vyboostí ještě víc. OK, to se mi líbí. Je to dobrý. Tak medkit. Yes, ten mi z toho vždycky vypadnul. Vypadá to, že vždycky vypadne medkit, jedna pizza a ten daný mytický předmět, ale jakoby je asi jedno. Jo, ještě miníčka. Předtím mám pocit padnul byk, tak vám k tomu můžou padnout miníčka a byk. Je asi jedno, jaký předmět dostanete, protože... To je úplně stejný, jako... Nejvíc cool mi přijdou asi tyhle katany, který mimochodem můžete mít jako pickaxe, ale mají delay, na což jsme přišli na streamu. Vy vlastně, když je používáte, tak máte takový menší delay, takže jako oni vypadají dobře, ale nechcete asi úplně používat, doufám, že to brzo fixnou. A nebo potom tenhle klacek, no, ten taky vypadá dobře, který jsem používal doteď. A mě zajímá, jestli se můžu mountnout, kolik bloků vyskočím nahoru. Jo, takže to zničím. Když skáču úplně u stěny, tak ji zničím. Takže musím vyskočit takhle. Jo, a tu zničím. Takže 1, 2, 3, 4. No, takže nějakých 16 metrů. Pátý blok zničím vlastně. No, pátý blok tam nedoskočím. Jo, doskočím. Jo, tak jo! Já jsem dal ještě to double jump, by the way. A můžu po... Tak počkej, takže se jen doskočím. Takže 1, 2, 3, 4, 5. 5 boxů. Pátýmu boxu doskočíte. No jako ještě vejš, šestej, ale musíte dát jako double jump, no. A tam můžete vyskočit. Hej, tak to bude mega dobrý, když budete jako někoho pušovat ze spoda. Kde seš, kamaráde, jdu si pro pátý medailonek. A zničíte křoví, vidíte, taky dobrý vědět. A moment nahoře? Počkej, to je Ru? To je NPCčko Ru? Ne, není. Ale bylo to NPCčko. A to je last. On nemá snipu. Kámo, tak to je trouba, jestli nemá snipu. Já zkusím eliminovat těma nožíkama, doufám, že na to neumřu, kámo. Dám mu snipe jeden a pak na něj skočím. Kámo, kde je? Hej, to je cool. Já jsem se chtěl jako naučit mountovat s těma nožema, ale vy když dáte podruhý mezerník, tak prostě vyskočíte double jumpem. Já vůbec nevím, kde se nachází. Pojď, to jsem se lek. No, kdybych to neměl, tak jsem dead. Kámo, já se ho bojím, já to nechci podcenit. To jak procházím stěnama. No, ne, proti dobrým hráčům to bude moc špatný. Ne! Ty krásu, ono se to bugovalo a nedával se mu damage. Já myslím, že je end. Oh my god. Na buildy to nepoužívejte, na zero buildy to bude mít asi využití, ale jako je to dobrý, minimálně na ten rotate a na získávání high groundu to je bomba item. Dejte like, odběr se zvonečkem, pokud byste mě chtěli podpořit, jak jistě víte, kód Alkan pod tržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau čau.